Takže dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Josef Jíra a jsem členem České astronomické společnosti, která je vlastně, řekněme, tuto chvíli partnerem Studijní vědecké knihovně, které velmi děkujeme za možnost realizovat naši výstavu vlastně v přízemí této krásné budovy. A zanedlouho o astronomické fotografii tady proudí asi jeden z nejlepších astrofotografů v západních Čechách, pan inženýr Libor Šmíd, který je také autorem, nebo spoluautorem tohoto nástěnného kalendáře, který jsme vydali na rok 2020. Původně ten kalendář byl určený jenom pro naše členy vytištění v počtu necelých 40 kusů. Jen co se těch 40 kusů rozprášilo před Vánocema, tak se rozvalo dalších necelých 50 lidí a pořád mi chodí další objednávky. Takže pokud byste někdo měl zájem o tento kalendář, máme tady poslední 4 kusy a pochybuju, že budu dělat další dotis, protože těch 50 kusů kvalitou mě opravdu moc nebavil. Zároveň tady máme jeden ten kalendář do soutěže, takže mějte uši napnuté, protože Libor Šmíd si určitě vymyslí nějakou zajímavou otázku k té své přednášce a budeme soutěžit o ten kalendář. Já mu tady předávám slovo. Já děkuji tady panu předsedovi za pozornost. Když teda myslím si, že trochu přehání, trochu dost. Nicméně chtěl bych teda hned budu vás upozornit, že ta téma té astronomické fotografie je opravdu hodně obsáhlý a v tom vymezeném čase se nebudu moct jako tomu věnovat úplně podrobně, takže budu nucený prostě řadu věcí zjednodušit a některým bohužel asi úplně vynechat. Nicméně byl bych určitě rád, kdybyste si z té přednášky odnesli aspoň takovou hrubou představu o tom, co teda ta astronomická fotografie obnáší a čím se liší od běžných denních fotek. Já jsem si to téma tak nějak zhruba rozdělil na takové tři bloky. Původně jsem si je teda nazval boj s počasím a boj s technikou, ale aby to nevypadalo moc bojovně, tak jsem to teda nakonec nazval překážky na cestě k astrofotografii a můžu vás teda ujistit, že na té cestě k nějakým hezkému astronomickému snímku těch překážek je opravdu dost. Takže vezmeme třeba jenom to počasí. Samozřejmě asi nikoho nenapadne fotit hvězdy, když je zataženo, že jo, nebo prší, ale ono je třeba to počasí sledovat poněkud podrobněji, věnovat tomu víc pozornosti, protože i když vám třeba v televizi řeknou, že bude jasno nebo skoro jasno, a to oni si tam to skoro dodají téměř vždycky, oni se vždycky jako chtějí ujistit, že? Tak to ještě neznamená, že budou vhodné podmínky pro fotografování hvězdné oblohy, protože když máte třeba pěkný sluníček, ale je ideální, tak třeba na té obloze dost často jsou vysoké oblaky, nějaké cirry, čmouhy, kterých si třeba běžně ani nevšimnete a na té fotky potom dokážou třeba dokonale zhatit. Taky je třeba věnovat pozornost třeba vzdušné vlhkosti, jo, protože zejména u nás dost často padá rosa nebo v zimě se dělá námraza a je třeba s tím počítat už právě třeba s ohledem na tu techniku, kterou chcete fotit. Takže minimálně třeba optiku, objektivy, třeba chránit nějakou hodnou rosnicí a eventuálně to doplnit i vyhřívání. S takovým větrem jsou taky problémy. Silný vítr, zvlášť nárazový, v podstatě neustojí žádná rozumná montáž nebo stativ. Takže i když třeba je jinak pěkný počasí, tak vám potom ty fotky roztřese a nejsou dostatečně ostrý, čili taky s tím nebude problémy. No a konečně takový jev, který není až tak úplně běžný předpovědní počasí, třeba se toho nedozvíte, tak je takzvaný seeing, což je vlastně určitý neklid atmosféry, nebo ono je to způsobeno tím, že v různé vrstvy atmosféry jsou různě prohřáté, ty různě teplé vrstvy mají rozdílný index lomu a hvězdičkového proudění se mísí. A v konečném důsledku potom to kazí ten obraz těch objektů, který prochází přes tu atmosféru. Jako celkem běžně se to dá pozorovat, můžete si toho všimnout i při pohledu na noční oblohu pouhým okem. Možná jste si všimli, že hvězdy na té obloze velké nesvítí s tím světlem, ale blikají, jako mrkají. Zejména je to vidět u jasnějších hvězd nízko nad obzorem. Dost často třeba i mění barvy a
Tak jako mimochodem, pokud na té obloze vidíte jasný objekt, který nebliká, tak to většinou není hvězda, ale planeta. Ono u těch planet se to samozřejmě projevuje taky. Můžete se podívat třeba tady na ty animaci. To jsou opravdu jenom surové snímky Saturna. Několik krátkých expozic pořízených po sobě a poskládaných do sebe do té animace. Poměrně to připomíná pohled do okuláru dalekohledu při větším zvětšení a je z toho jasně vidět, že ta atmosféra prostě ten obraz neustále mění a kazí. No a z takovéto sekvence snímků potom se snažíte vyrobit nějaký úžasný, ostrý, krásný obrázek té planety. Je zřejmé, že to není úplně jednoduchý a tady v tom případě se, jako už v řadě jiných, používá metoda hrubé síly, jak říkám v statistice, takže se prostě těch snímků pořídí několik set až několik tisíc, potom se vyberou nějakým vhodným algoritmem, které jsou nejostřejší, pak se to poskládá na sebe, zprůměruje a oni se ty různý vlivy statisticky vyruší, dá se to potom nějakým způsobem dál zpracovávat. To se pochopitelně dělá na počítači dneska, to byla obrovská práce. Ale jako i ten seeing záleží na momentální atmosférické situaci, takže prostě některá noc je lepší, některá je horší a pokud prostě ty podmínky jsou špatné, tak je lepší to zabalit a buď to fotit nějaký třeba širokoulí fotky s krajinou, anebo to prostě vůbec nedělat, protože je to akorát ztráta času, stejně potom nakonec zjistíte, že ty výsledky jsou mizerní a že se to dá akorát tak zahodit data. Světelné znečištění. Já se to pokusím vzít rychle, protože toho času je opravdu málo. A zrovna o toho světelné znečištění myslím, že se jako mluví poměrně hodně už i v médiích a mluví se o něm dlouho. A bohužel musím říct, že přestože se o něm dlouho mluví, tak ta situace je jenom horší a horší. Tady je jenom takový ilustrativní snímek. To je podceno z takového kopečku Háje nad Koterovem u Plzně a celkem dobře to dokumentuje světlo nebo světelné znečištění nad Plzní. Už je ta fotka dost stará, dneska by to bylo možná ještě o něco horší a je jasný, že v těchto podmínkách se snažit fotit nějaký slabší objekty je asi úplně zbytečná snaha. Krásně je vidět třeba, jak svítíme do vesmíru na tomhle z té fotografii, to je skutečný snímek z družice. Taky už je pár let starý a je to taková celkem vzácná situace, kdy tam téměř celou střední Evropu bylo jasné počasí, asi s výjimkou akorát, já zkusím s tím, funguje to s výjimkou této části, tady jsou takový lehký nějaký cyry a no, krásně se tam dají poznat samozřejmě všechny větší a i menší města, takže vidíte, že svítíme opravdu, opravdu dost a ta tma, nová hvězdná obloha už se hledá velice špatně. Existují z toho takovýhle mapy, možná jste to už viděli, kdo se o to zajímáte, je to nějakým způsobem zpracovaný ty družicové podklady, často doplněný i o nějaké pozemní měření a konec konců se můžete podívat, že na tom ještě v těch západních Čechách nejsme až tak nejhůř v rámci té naší republiky. Celkem dobrá oblast je tadyhle na tom Manětínsku, že to je ta manětínská oblast tmavé oblohy. Můžete si tady koupit vzorek tmy. Tak dokonce dostanete zdarma. A pochopitelně Šumava je celkem velmi zajímavá oblast pro tady z těch západní Čechy. Mimochodem momentálně je tam pěkně jasno. Že to je problém i v podstatně lukrativnějších lokalitách dokumentuje tenhle ten záběr, který pořídil kolega Jirka Polák, když jsme byli před dvěma lety na Kanárských ostrovách. To je fotografie. A teď přemýšlím, že bych asi opravdu zhasnul, nebude na to vadit. Tak se ozvěte, jo, ale ono přeci jenom to vidět. Dobrý, když tak protestujte, já se rozsvítím. Na Lapalně jedna z největších světových observatoří, je to vyhlášené místo v podstatě astronomické a přesto si můžete všimnout na té dolní části
podstatě inverzní oblačnosti, která je ze spodu prosvícená pouličním osvětlením nějakého města na pobřeží, tuším, že Los Llanos, nebo Santa Cruz de la Palma, nevím teď přesně, který je tam nejbližší. A samozřejmě ty podmínky jsou tam nesrovnatelně lepší, než třeba u nás na té Šumavě. Ale je to dáno hlavně tím, že je tam obrovský rozdíl nadmořských výšek, jo, protože to město, které svítí u toho pobřeží, je zhruba o 2000 výškových metrů níž, než tady to místo, z kterého je to foceno. A pak je to taky dáno tím, že tam je velice čistý, suchý a průzračný vzduch, kterým se to světlo až tak moc nerozptyluje. Ještě krátce jenom taková zmínka, jak jsem říkal, je to stále horší a horší. A další zhoršování v podstatě poslední dobou nastává tím, že se osvětlení sodíkových, teda osvětlení, které jsou většinou používány sodíkové vysokotlaké výbojky, nahrazuje těma LED lampama. Já jsem si tady našel nějaký spektrální charakteristiky těch dvou typických zdrojů světla. Omlouvám se, ono je to z různých zdrojů, tak každý ten obrázek je trošku jakoby graficky jiný, ale vyjadřuje to též. A ta sodíková výbojka vlevo pochopitelně má to maximum vyzařování v té oranžové čáře, ty lampy jsou oranžové, to vás asi nepřekvapí. Ale podstatně je, že poměrně málo svítí v té modré části, i v té zelené. A dá se toho ještě jakž tak využít. Vyrábí se třeba i filtry proti světelnému znečištění, které toho právě využívají a snaží se, filtrují právě ty čáry sodíku a propouští ten zbytek, aby aspoň částečně snížili to světelné znečištění. U těch bílých lamp už to moc nejde, protože ty LED lampy jsou z principu buzený tímhle s tím modrým světlem, jak tu vidíte, ten vysoký pík v tom diagramu. A část toho modrého světla, které vlastně emituje ten čip, se teprve lumiforem, který je na tom navrch nějak nanesený, převádí do těch dalších vlnových dílek. A vlastně jenom na tom typu a množství toho lumiforu potom záleží, jestli tomu říkají bílý světlo studený, nebo teplý, nebo a tak podobně. Ale ta modrá složka je tam prakticky vždycky, protože to je prostě už dáno od principu lumiforu. A tyhle ty světla v podstatě svítí v celém spektrálním oboru viditelném. Nedá se to už nějak rozumně odfiltrovat a zejména s tou modrou složkou je i ten problém, že se třeba i víc rozpiluje v atmosféře než ty delší vlnové dílky. Takže přestože třeba ty lampy jsou, jsem si všim kolikrát navržený poměrně dobře, že opravdu svítí do toho dolního poloprostoru, tak oni to bohatě vykompenzují jak tou barvou světla, tak tou intenzitou, která prostě je opravdu přehnaná. No, pojďme dál, abych tady jenom neustal. Další projev civilizace, s kterým musíte se nějakým způsobem vypořádat. Na té obloze pořád něco lítá. Je toho čím dál tím víc. Takže pořídit v podstatě fotku, zejména širokou úhlou, když děláte nějaký detail, tak se to třeba povede, ale pořídit nějakou širokou úhlou fotografii, kde by vám přesto nepřeletlo nějaké letadlo nebo družice, už je téměř nemožné v dnešní době. A tadyhle mám takovou dokumentační fotku, která už je teda taky hodně stará. Je to kometa Hale-Bopp, kterou jsem ještě kdysi dávno fotil na film. To bylo v době, kdy ještě neexistovaly podvodičové detektory světla. A je to v podstatě oskenovaný diapozitiv, jo, diafilm. Takže pokud vám prostě takovouhle čáru udělala družice na diáku, tak už se s tím víceméně nedalo nic dělat. Jako v dnešní době to zase, aspoň z hlediska dalšího zpracování, není tak strašný, protože dneska se fotografuje převážně kratšíma expozicema, fotografuje se těch fotek větší množství, potom se následně skládají a zase za využití té statistiky všemocný, kdy se třeba vyhází nějaký extrémní hodnoty, zbytek se zprůměruje, tak se tu těch stop dá celkem úspěšně zbavit. Ovšem, jak vidíte třeba na tomto záběru, co je moc, už je příliš. Tuhle tu fotku zveřejnili astronomové z Lovellova observatoře v loni na jaře, krátce poté, co vystartovala první várka 60 družic toho vybudovaného komunikačního systému Starlink. A ty nešťastníci se snažili fotit nějakou supernovu, nějaký tý záhadní galaxii a
evidentně nestáli ve správný okamžik na správném místě, protože jim tam přesně přes ten, přes to pole přelítla ta várka těch 60 družic. Jako to už potom se s tím těžko dá něco dělat. A bohužel i v tomto oboru se dá čekat další významné zhoršování, protože jestli ten Elon Musk dostojí svým slibům a skutečně těch satelitů vynese asi 12 000 na tu nízkou dráhu, tak se máme na co těšit. Takže to k těm družicím. Teď už teda pojďme k těm věcím, k tomu druhému bloku. V podstatě nějaká ta technika, popis teda nějaké té techniky, s kterou budeme vlastně potřebovat na pořizování těch snímků. První taková věc, kterou se musí fotograf vypořádat, zejména pokud teda chce dělat nějaký podrobnější snímky, je zdánlivý pohyb oblohy. Je pochopitelně daný rotací Země a tak jako Slunce, Měsíc, všechny objekty vychází, kulminují, zapadají, tak i hvězdy se stejně pohybují. A pokud prostě dáte fotoaparát na stativ a budete fotit oblohu, řekněme třeba minutovým a několika minutovým expozicema, tak se vám všechno rozmaže na tyč. Tak podobně jako tady, tuhle ten snímek je pořízený v blízkosti pólu, ten fotoaparát byl namířený v podstatě na polárku, do místa, kam směřuje zemská osa a podobné fotky vypadají celkem efektně. Názorně dokumentují tu rotaci Země, nicméně většinou asi toto nechceme, takhle rozmazané fotky. Takže je třeba nějakým způsobem tu rotaci té Země, ten pohyb té oblohy kompenzovat. Dá se to v principu velice jednoduše, že jo, stačí v podstatě umístit ten fotoaparát na osu, která bude rovnoběžná se zemskou osou a bude se otáčet jednou za den v opačném směru, tím se ten pohyb vykompenzuje. Jako takhle to zní jednoduše, nicméně prakticky je to trošku složitější, protože zejména u větších přístrojů je třeba tu kompenzaci toho pohybu provádět velice přesně a je to potom problém, prostě taková montáž v podstatě se nedá až tak moc postavit, aby třeba velký přístroj dokázal přesně sledovat. Oni se tam potom projevují i další vlivy, jako třeba refrakce v atmosféře, takže potom se musí vlastně využívat toho, že se ta montáž doplní nějakým ještě pomocným třeba dalekohledem, který snímá určitou referenční hvězdu a pomocí toho, z toho se zpětně koriguje chod té montáže tak, aby přesně sledovala tu oblohu. Tomu se říká potom pointace. Já tu mám jenom takový velice stručný shrnutí. Pokud budete fotografovat nějakým kratším ohniskem, dejme tomu základní objektiv nebo širokouhlý objektiv, tak stačí pro to sledování té oblohy velice jednoduchá i malá montáž a bude to celkem v pohodě. Dokonce se dá fotografovat obloha i z pevného stativu, pokud použijete třeba širokouhlý světelný objektiv a vystačíte si s expozicema řádově několik sekund, tak ten pohyb té oblohy na tuhle z těch snímkách bude tak malý, že se to dá zanedbat. Ale jakmile chcete pořizovat nějaký detailnější fotografie, třeba teleobjektivem nebo přes dalekohled, tak už se tím montáži nedá vyhnout a je třeba prostě ten pohyb té oblohy přesně kompenzovat. Čím větší přístroj, tím je to náročnější, až třeba následně se musí tedy potom pointovat. Já tu mám tak víceméně pro pobavení a odlehčení tématu fotku asi prvního paralaktického stolečku, který jsem před mnoha lety ještě dělal se svým bratrem. Ten přístroj už je dneska spíš tak do muzea, já už ho nepoužívám. Nicméně z mého času nám docela dlouho posloužil, dělal jsem s ním řadu fotek a přitom je to velice primitivní. Já jsem ho sem dal i proto, že z toho zření, že jakoby ta funkce, jak už tady mám nějaký ty popisy, tak v podstatě polární osa je jednoduchá osa umístěná na nějakém množisku. Ta vidlice je jenom prostě na to, aby se tam dal chytit ten fotoaparát. Ten malý polární hledáček, to je ještě taky důležitá věc, umožňuje jednoduchý a rychlý ustavení toho celého toho stativu, protože je samozřejmě důležitý, aby ta osa byla rovnoběžná s tou zemskou, takže je třeba na začátku celou každou montáž přesně ustavit tak, aby směřovala vlastně toho místa, kam zemská osa.
Tím polárním hledáčkem se to dá udělat poměrně jednoduše a rychle, ale musíte ho mít správně seřízený, to znamená základy, aby ten polární hledáček sám o sobě už byl rovnoběžný s tou osou. No a pak je to jednoduchý nějaký šnekový převod motůrek, elektronika, čili celkem jednoduché primitivní zařízení. Nicméně, jak říkám, pro menší přístroje v pohodě slouží. Tady mám ukázku trošku většího přístroje, který jsem potom následně dělal. Je to v principu úplně stejný, větší vidlicová montáž. Tady to bílý je fotografický dalekohled, je to malý dalekohled tintova typu 15 cm průměr. A jako ten pointovací dalekohled, který slouží k tomu kontrole chodu té montáže, tak je použitý nějaký menší refraktor. Tohle to je zatím největší fotografická sestava, kterou fotografuju a z který potom asi uvidíte v závěru většinu fotografií. Ovšem, v principu je to pořád to též. Vidlicová montáž, tady v tom místě je prostě ta osa, polární hledáček. Tady ten refraktor pod tím podvěšený slouží jako pointovací dalekohled a jinak opticky je to Newtonův dalekohled o průměru 25 cm. Abyste nějak viděli, jak to pak vypadá v reálu, v akci, jak říká kolega, tak toto dva záběry. Nefotil jsem to já si na to nějak moc nepotrpím, ale to mi právě fotil ty přístroje ten kolega, majitel toho dalekohledu vpravo. Já jsem to sem dal ze dvou důvodů. Jednak, abyste si udělali představu, jak jsem na začátku mluvil o té mlze a námraze, tak takhle nějak potom to vypadá krán na Šumavě, ale ne vždycky. Už jsem tam zažil noc, kdy jsem to sklízel naprosto suchý, včetně suchý trávy, která tam byla. Já tu jsem nesklízel, pochopit. A další věc, já jsem tady ukazoval nějaký víceméně amatérský konstrukce, který jsem se stavěl, ale samozřejmě, pokud na to nemáte čas nebo vybavení, tak se dneska dá všechno koupit. Takže ta montáž vpravo je typická prostě ukázka nějakého továrního výrobku, sestavy, kterou používá právě ten kolega. Taky si můžete všimnout podle toho množství kabelů a její techniky, že dneska to už ta technika je poměrně komplikovaná a když potom to přivezete na tu louku, tak jenom než to člověk sestaví a všechno poskládá, tak to zabere dost času a potom ráno to zase všechno může sklízet do auta zpátky. Ale bohužel jako jinak to víceméně moc nejde, protože samozřejmě řada amatérských astronomů skončila u toho, že si postavila nějakou pozorovatelnu nebo prostě kopuli na zahradě, ale pokud chcete opravdu fotografovat v nějakých slušných podmínkách v malé obloze, tak to moc nejde, jedině, že byste si teda tu observatoř postavili někde na Šumavě nebo tak, no ale většinou lidi bydlí v nějakém městě, vesnici, mají to na dvorku a tam ty podmínky zdaleka nejsou ideální. No, teď bych se chtěl zmínit o detektorech světla. Je to zase poměrně obsáhlý, nicméně já to vemu zase trošku rychlejš. Na film už dneska asi nikdo nefotografuje, takže to vezmeme rychle svýho času. Samozřejmě to byl veliký pokrok pro astronomii, vynález fotografie a filmu. Já jsem s tím taky začínal, ale v dnešní době už je teda film překonaný. Asi se na to opravdu nefotí už, pokud je mi známo, tak asi ani ta bolidová síť, která dlouho využívala v těch bolidových kamerách ještě filmy. Takže dnešní fotografie je v podstatě výhradně o polovodičových detektorech, ať už jsou to teda ty CCD detektory nebo v tom CMOS provedení, což je trošku jiná technologie, ale v principu to funguje podobně. Najdete ty polovodičové detektory úplně všude, počínaje mobilem přes nějaký bezpečnostní kamery, digitální fotoaparáty, astronomické kamery až třeba po kamery na družicích. Dneska už se v podstatě nic jiného nepoužívá. Je to z toho důvodu, že mají řadu velmi podstatných výhod a myslím si, že ten vynález CCD detektorů v podstatě způsobil podobnou revoluci v astronomii, jako třeba vynález toho filmu, protože mnohonásobně prostě
zvýšil citlivost, rozlišovací schopnost těch přístrojů, zkrátka umožnil obrovský pokrok. Nejdřív se toho samozřejmě chytli profesionální astronomové, ale postupně s masovou výrobou těch detektorů a s tím, že některý výrobci, zejména Číňani, začali montovat třeba čipy, které se sériově vyrábí ve velkých množstvích pro digitální fotoaparáty, tak je začali montovat třeba i do chlazených astronomických kamer. Tak se ta technika stává dostupná i pro amatérské fotografii a vlastně v dnešní době ta technika, bych řekl, kterou ty špičkoví fotografové používají, amatérská, je kolikrát lepší, než byla třeba k dispozici před několika lety v profesionální astronomii. A někde jsem slyšel, snad je to i pravda, že ty nejlepší snímky hvězdní oblohy nebo astronomické snímky jakoby jsou v podstatě většinou od amatérů a snad teda asi s výjimkou určitě Hubbleova teleskopu, tam si na těch fotografiích dávají záležit, že je zpracovávají. Ale ono je to dáno samozřejmě tím, že ne, že by třeba ty profesionálové měli lepší techniku, teda horší techniku, to pochopitelně ne, to zdaleka ne. Ale ty profesionální observatoře ty fotografie spíš nedělají. Jo. Oni mají svůj vědecký výzkum, musí podávat nějaké výsledky, že jo, a nemají asi čas si hrát s nějakýma fotkama. Takže dneska většina prostě hezkých snímků oblohy, který třeba vidíte v nějakých časopisech nebo tak, tak obvykle pochází od těch amatérů. Ta CCD kamera je pochopitelně ideální pro ty astronomické fotografování, protože ten čip je chlazený na stabilizovanou teplotu, dají se ty snímky potom nějak snáš kalibrovat, o tom se zmíním později. A neobsahují vlastně, běžně se dělají bez optiky, takže máte možnost si potom to připojit k libovolnému dalekohledu a není problém třeba s nějakým objektivem, který není moc kvalitní, když si koupíte třeba nějaký kompaktní fotoaparát, tak se to z toho už těžko nějak dá odmontovat. Nicméně dá se aspoň třeba pro začátek využít i nějaké levnější varianty, takže třeba i nějaký ty webkamery použít, zejména když se z toho dá nějakým způsobem odmontovat objektiv, tak je to třeba použitelný pro snímání nějaký detailů na měsíci nebo planet. Ale vesměs teda jenom jasnějších objektů. A docela dobrá volba je i ten digitální fotoaparát, zejména zrcadlovka vám může odvést velice dobrou práci, protože bývá ten čip kvalitní, relativně velký, a když se z toho dá, když má výměrný objektivy, tak zase je spousta možností třeba spojit to s tím dalekohledem nebo si prostě podle toho, co zamýšlíte fotit, tak si zvolit vhodnou optiku. Já jsem si tady ještě jenom takovou jednoduchou ukázku připravil, takový schémátko, jak asi zhruba funguje ten digitální fotoaparát, podobně v podstatě i ty kamery. Takže světlo vám dopadá na nějaký ten polovodičový senzor, ať už je to teda ta technologie CMOS nebo CCD. V tom senzoru vznikne nějaký náboj, ten se potom dál zpracovává v tom zesilovači a převádí se na číslo PD převodníku. Po nahrání teda do nějaký vrovnácí paměti z toho, buď to ten obrazový procesor běžně v tom fotoaparátu vyrobí nějaký obrázek, obvykle v tom tvaru JPEG, a máte fotku, že jo? Takhle funguje normální fotoaparát. Ta digitální kamera už tohle to neobsahuje a v podstatě se z ní vyčítají rovnou ty surový data, které, jak to mám naznačeno, některé ty fotoaparáty taky vám dají k dispozici. A pro další zpracování těch fotek je to velice důležité, protože jakmile vám z toho ten procesor už vyrobí ten JPEG obrázek, tak v podstatě ty data nějakým způsobem zpracuje, ale provede s nima takový operace a takový zpracování, který už je nevratný, už z toho nedokážete nikdy zpátky dostat ten původní obraz surovej, a pokud to zpracuje nějakým způsobem jiným, než vy byste zrovna potřebovali pro ty astronomické účely, tak máte v podstatě smůlu, protože on to jinak neumí. Tadyhle, jak mám tu poznámku dole o šumu elektroluminescencích, samozřejmě nic není ideální, ani ty
vychvalovaný detektory zase polovodičový obsahují, ta trpí taky určitými druhy, například, že se v nich akumuluje určitý náboj, i když jsou pod tmě, tedy takzvaný temný proud. Navíc ten náboj se neakumuluje ve všech těch pixelech úplně stejně rychle, takže po nějakém čase potom se v tom obraze objeví třeba takzvaný horký pixely, prostě pixely, které jsou nějaký nasvícený, a když by na ně dopadalo světlo. A víceméně takovýhle ty chyby nebo nedostatky se dají poměrně významně kompenzovat tím, že se dělá takzvaná kalibrace těch snímků. To je, bych řekl, zase takový důležitý krok, který je právě v té astronomické fotografii běžný, ale pro denní fotky se normálně nepoužívá. Tady na tom slajdu vidíte teda tak zhruba, jak by se to mělo provádět. V zásadě ta kalibrace snímků se dělá pomocí dvou opravných snímků, a to temného snímku a plochého snímku. Temný snímek se vyrobí poměrně jednoduše, je to v podstatě snímek, který exponujete stejnou dobu za stejných podmínek, stejné teploty, stejnou expozicí, stejné nastavení citlivosti, jako ten užitečný snímek, který jste chtěli pořídit, nebo který pořídíte ten denní. A ten se potom v podstatě od toho snímku skutečného odčítá. Jo, je to jednoduchý prostě tím, že se v tom temném snímku nahromadí, říjme tomu ty horké pixely nebo nějaké... No, asi spíš ty horké pixely a ta elektroluminescence. Jo, takže ta se tam v podstatě přidává do toho užitečného snímku stejně jako do toho temného, a tím, že ho potom odečtete, tak se to tím vykompenzuje. Ten plochý snímek v podstatě nějakým způsobem obráží rozdíly v průchodnosti světla tou optickou soustavou a současně i třeba taky úplně nestejné vlastnosti jednotlivých pixelů, to znamená jakoby citlivost na světlo, anebo ono to se v tom projeví i třeba nestejné vlastnosti těch čtecích zesilovačů. Typicky se na to v tom podepíše třeba vynětace té optiky, jo, úbytek světla ke kraju, nebo když na tom nějakém optickém členu máte třeba nějaké nečistoty, smeťky, tak taky zaclání část toho světla a určitý procento světla v tom obraze potom odstíní, ten obraz je tam potom tmavší. A právě tím, že se pořídí ten referenční plochý snímek, tak se všechny tyhle ty vady jakoby zachytí do toho snímku a tím se potom dá ten skutečný obrázek zase korigovat, kompenzovat na tom. Ale protože se tyhle ty věci nepřidávají do toho obrazu aditivně jako přičítáním, nicméně násobně, prostě vždycky se berou určitý procent toho světla, tak tím plochým snímkem se potom ten výsledek dělí. Takže je z toho potom takovýhle jednoduchý vzoreček, že se teda veme ten RAW, jako by ten surový snímek, od něho odečte ten dark frame, ten snímek a podělíte plochým snímkem flat frame. Já jsem tady ještě si dovolil teda udělat ten malý index N, abych zase, říkám, snažím se to zjednodušit, ale nechci vám tu jakoby kázat úplný bludy, takže jsem to chtěl ukázat v podstatě přesně tak, jak to má být. To znamená, ten plochý snímek se musí ještě takzvaně normalizovat, to znamená, i od něj musíte odečíst temný snímek, zase pořízený pro ten flat, a pak se teda ještě dělí nějakým mediálem, to znamená v podstatě průměrnou hodnotou. Celý cíl tuhle z toho, abych se do toho moc nezamotal, je ten, že když tady dělíte nějakým číslem, tak musíte to číslo mít blízký jedničce, aby se vám ty hodnoty absolutní toho obrazu, který potom dá zpracovávat, nějak významně nerozjeli. Takže je to v podstatě vyjádření nějakého relativní intenzity těch pixelů, proto se to takhle normuje. Docela problém někdy bývá pořízení těch fletů, protože pořídit úplně přesně rovnoměrně nasvícený matný pozadí je někdy problém. Většinou dělají se třeba i takzvané flatboxy na to, nebo stačí třeba nějaký matný papír z větší vzdálenosti nasvítit a dát ho před ten objektiv. Případně se doporučuje i dělat flat na oblohu, když je třeba soumraková obloha, tak je taky v podstatě jakoby zdroj rozptýleného světla a dá se to proto použít, když
upřímně, mně se to nikdy s moc velkým úspěchem nepodařilo. Já jsem ty flety vždycky pořizoval pořizovací nějakého flat panelu nebo takovýhle jakoby velkého matné pouky. Už jsem tady asi o tom toho napovídal moc, aby jsme se pojeli jenom takhle stručně, ono to možná je lepší v dětské ukázky. Tohle to je příklad temného snímku, ještě ze starého fotoaparátu, jeho z 300 kanonů. Vidíte na něm jednak v tom výřezu, že celý to pole je pokrytý jakoby zaprášený těma ťopičkama. To jsou právě ty horký pixely, které naakumulovaly náboj, aniž by byly osvíceny. A v tom pravém dolním rohu tohle to světlo, tomu se říká ta elektroluminescence, některý čipy tím trpí, některý ne. A je to dáno tím, že v tom čipu vlastně se akumuluje náboj během nějakých dalších obvodů elektronických, typicky nějakých čtecích zesilovačů, který prostě to ovlivňují. Je to samozřejmě nežádoucí je daný už nějak tím výrobcem, kam některý ty čipy už tímhle s tím netrpí. Tady ještě mám takovou zase jednoduchý příklad plochého snímku. No, není to nic moc, asi jsem si mohl vybrat nějaký i lepší. Ale zase si můžete všimnout, že při tom pravém kraji třeba je ten obraz tmavší než ve středu. To prostě projekt vynětace, což je dáno opravdu tou optikou, že nevykreslí to pole rovnoměrně osvícen. A takový nějaký ty smečky tady jako a větší, ještě menší, tak to jsou v podstatě promítnutý nějaký zrnka prachu, který byly na nějaký, nevím, jestli zadnič, čočce toho objektivu nebo na nějakém tom členu. Tak tímhle s tím se potom zase potom dát ten obraz opravit. Ještě bych se rád zmínil o barevné fotografii. Ty polovodičové detektory jsou v principu od výroby v podstatě černobílý. Jo, ta buňka, ten čip, je citlivý na světlo v poměrně velkým spektrálním rozsahu, v podstatě celým viditelným až po blízký infračervený rozsah. A jako takovej by fotil obraz pochopitelně černobíle, což většinou nechceme, alespoň výrobci fotoaparátů běžných kamer samozřejmě taky ne. Takže se vymýšlelo, jakým způsobem udělat barevný obrázek. Jednoduchý způsob, který v podstatě do dneška se využívá právě v astronomické fotografii, je ten, že pořídíte ty snímky tři přes různé filtry, že jo, přes červený, zelený a modrý filtr, dostanete v podstatě informaci jasovou v těch třech kanálech a potom to poskládáte do jednoho snímku. Takhle to samozřejmě jde, jak říkám, astronomové to z jistých i dost dobrých důvodů dělají dodnes, ale ne výhradně už samozřejmě. Nicméně pro běžný denní focení, že jo, kdybyste chtěli nějaký fotoaparát, tak je to samozřejmě zcela nepoužitelné, že jo, protože choďte si třeba nějaký děti na dovolené u moře a řekněte jim, budete chvilku stát, já si vás vyfotím červeně, zeleně, modře, pak si to složím do jednoho obrázku, tak to by asi neprošlo, že jo. Takže se to vyřešilo, nebo řeší obvykle tak, že se před každou tu buňku, před každý ten pixel v tom čipu vyrobí už ve výrobě, při výrobě toho čipu, miniaturní malinkatý filtr, který je buď zelený, červený nebo modrý. A ty filtry tvoří takový raster, takovou masku, která je v podstatě před celou tou, ono tady je to takhle znázorněno, ten obrázek jsem někde taky našel, oddělený, ale pochopitelně ty filtry jsou těsně nad tou maticí těch buněk. Jo. A vytvoří se tedy takhle prokládaná matice těch RGB filtrů, to znamená, každá ta buňka, každý ten pixel je vlastně citlivý nebo zachycuje světlo jenom v tom svým spektrálním oboru, buď to teda zelený, nebo červený, nebo modrý. Z toho je zřejmý, jakou to má i nevýhodu. Pochopitelně výhoda je ta, že dostanete jedním záběrem, jedním snímkem informaci o všech třech barvách z toho čipu, ale pochopitelně, když budete chtít třeba, já nevím, vezmu tadyhle tu buňku červenou a budete chtít vědět, jaká intenzita světla tam byla v modrém světle nebo v zeleném, tak se to jenom vyčtením ty buňky nedozvíte. Musíte v podstatě udělat to, že se podíváte na ty sousední, které jsou okolo, a interpolací z těch sousedních bodů dopočítáte tu chybějící hodnotu pro tu buňku ve prostřed.
Tohle tu interpolaci třeba mimo jiné dělá právě ten obrazový procesor v tom fotoaparátu, když z toho RAW formátu dělá ten JPEG. Ale samozřejmě z toho plyne i hned to, že když tam provádíte nějakou tu interpolaci, vlastně průměrování těch sousedních pixelů, tak je zřejmé, že už nebudete mít tak úplně dobrý rozlišení, jako měl ten samotný čip. Je to vždycky na úkor nějaký rozlišovací schopnosti. Což bych řekl, že není v dnešní době ještě až ta nejhorší vada nebo problém, protože v rámci honby za více a více megapixely se dělají ty čipy stále, nebo spíš, no i ty čipy, ale hlavně ty pixely stále menší a menší, aby na ten jeden detektor se vešlo co nejvíc bodů, takže v dnešní době už se ty pixely vyrábí tak malinkatý, že v podstatě neexistuje optika, která by dokázala využít jejich rozlišení. Jo. Takže když potom reálně na to promítnete v obraz nějakým tím objektivem, tak on stejně i nejmenší detaily má rozmazaný přes několik sousedních pixelů a tou interpolací se to už zase až tak moc neskazí. Ale co je možná zásadnější problém, hlavně pro tu astronomickou fotografii, je ten, že už v principu prostě, když před tou linkou každou máte filtr, který propouští jenom část toho spektra a typicky v tom RGB filtru je to rozdělený zhruba na ty třetiny, takže on ho propouští třetinu, tak vlastně dvě třetiny toho světla se zahodí, ten filtr ho pohltí. A už vlastně z tohoto principu je jasný, že ten barevný čip bude méně citlivý, než by byl stejný černobílej bez barevnou masky. Takže ty barevní čipy prostě nemají takovou citlivost jako ty černobílý původní. Další problém, který můžete mít při použití normálního digitálního fotoaparátu, ať už prostě je to ta zrcadlovka, nebo třeba nějaký ten kompakt, nebo tak je ten, že výrobci tam kromě tunelství RGB masky ještě dodávají takzvaný IR filtr, to znamená filtr, který převážně ořezává infračervenou oblast. Je to z toho důvodu, že ten detektor, jak už jsem říkal, tak on přirozeně na tu blízkou infračervenou oblast citlivý je. Ovšem ty filtry barevní, které se tam napařují, tak už zřejmě z výroby mají takové vlastnosti, že oni sice propouští v těch třech barvách, nicméně v tom infračerveném oboru obvykle propouští téměř všechny. A to skoro stejně. Takže kdyby se to nechalo bez dalšího filtru, tak vlastně to parazitní světlo v tom infračerveném oboru bude kazit vyvážení těch barev, bude kazit vlastně podání barevní a tak to ty výrobci řeší tím způsobem, že tam ještě dávají ten dodatečný filtr, který tu infračervenou oblast ořezává. Ovšem, oni právě ve snaze, aby co nejvíc jakoby přizpůsobili ten fotoaparát vnímání lidského oka a denní fotografii, tak obvykle ten filtr je navržený tak, že kromě té infračervené oblasti ořezává ještě i poměrně dost významně dolní konec červeného spektra. A to je právě ten problém pro astronomické použití, protože prakticky všechny emisní mlhoviny, ty velký úžasné objekty na obloze, svítí v vodíkové čáře alfa, která má mlhovou dílku asi 656 nanometrů a je to v podstatě až na samém konci toho červeného spektra. Takže tahle ten filtr velice výrazně ořeže i tu čáru, která je právě pro ty astronomické fotky poměrně hodně důležitá. Takže dělá se, nebo hlavně dělalo asi dřív, nevím, jestli ještě dneska to má moc smysl, že se ten fotoaparát rozebral, ten filtr se z toho vydával, nahrazoval se třeba nějakým širším, tak vidíte na tomhle obrázku, ten se začal z nějakého návodu na tu modifikaci toho fotoaparátu, aby se právě ta citlivost toho fotoaparátu rozšířila do toho dolního konce toho červeného spektra. Já si teda myslím, že v dnešní době už to zase asi nemá moc smysl, protože, jak říkám, jednak ty kamery, které se dneska vyrábí, už jsou cenově celkem dostupné a
ty už to pochopitelně nemají. A jednak pokud ten fotoaparát rozeberete, vydáte z něj ten filtr, tak už potom není moc vhodný na denní focení, takže z něho vlastně uděláte víceméně speciální přístroj pro astronomické účely. A jak říkám, už je skoro asi jednodušší a není to ani moc dražší si koupit přímo tu specializovanou kameru. No, k tomu zpracování. To je, s tím jsem měl taky docela problém, protože já jsem to takhle stručně v heslovitě uvedl na jeden ten slide, ale v podstatě po tuté stránce by se dalo udělat celovečerní přednáška celá bez problémů a bylo by o čem mluvit. Jo. Takže opravdu omlouval se, ale jenom hrozně heslovitě. Kalibrace snímků, jak už jsem zmiňoval, je to zásadní věc pro tu astronomickou fotografii. Je to, bych řekl, takový i velký rozdíl oproti té denní. Možná jsem to tu, možná měl trošku ještě zdůraznit, možná se ptáte, proč tady pořád blbnu s nějakou kalibrací snímku, že jo, když běžně fotografové fotí fotky o kalibraci ani neví třeba, nebo se o to nestarají, nikomu to nechybí a pořizují spoustu pěkných obrázků i bez toho. Jako ano, jenomže musíte si uvědomit dvě věci. Jedna teda samozřejmě na to má trošku pozitivní vliv to, že ty moderní detektory už jsou dneska opravdu tak dobrý, že třeba ten temný proud je velice malej, ten šum, takže oni ty neduhy, jak jsem tu o nich mluvil, se dají běžně i dost zanedbat. A druhá věc je ta, že u těch denních fotografií je toho světla dost. Ten snímek je jasný, dobře proexponovaný a málo kdo tam loví nějaký prostě slaboučký struktury někde ve stínech nebo v pozadí tmavým. Takže ono se to na těch denních fotkách v podstatě ztratí a dá se to bez toho žít. Nicméně u těch astronomických fotografií je ta situace často jiná. Teď teda nemluvím třeba o nějakých jasných objektech typu měsíce, jo. Ale když potom chcete se fotit nějaký prostě třeba slabší mlhoviny nebo tak, tak se opravdu v tom snímku musí hodně, hodně lovit v těch slabých částech podexponovaných. A právě když hodně zvýrazníte to slabý pozadí, zkontrastníte, tak samozřejmě vylezou všechny tyhle ty neduhy. A ta kvalitní kalibrace na začátku je první a důležitý předpoklad pro to, abyste potom z toho vytáhli opravdu fotku toho objektu, který chcete, a ne třeba nějaký nelineárity toho čipu nebo nějaký horký pixely a podobně. Takže i když se ta kalibrace nějak provede, tak někdy tam zbývají prostě ještě nějaké třeba chybičky, které se potom dají odstranit tou interpolací. Je to proto, že třeba některé ty horký pixely se objeví až časem, nemáte ten snímek starší nebo tak. Jo, to jsem, pardon, ještě měl zmínit ty temné snímky. Možná to znáte, že některé ty fotoaparáty dneska jsou navržený tak, že když dáte třeba nějaký noční režim nebo další expozici, tak oni vyfotí expozici třeba 15 vteřin, pak si zavřou závěrku a exponují ještě jednou 15 vteřin. Jo. To si ty výrobci už některý takhle jsou toho vědomí a v podstatě ten fotoaparát sám umí odečíst ten temný snímek. Jo. Plochej teda nedělá, ale aspoň ten temný snímek umí odečíst a dělá to vlastně tak, že tu expozici fotí dvakrát. Jo, je to samozřejmě dobrý, ale jako když běžně se to tak prostě nedělá v té astronomické fotografii, protože ty temné snímky v podstatě by měly být s celkovým expozičním časem srovnatelným, nejméně stejným jako ty užiteční snímky. A když potom už třeba že ho naložíte celou tu sestavu, vyrazíte někam pod tu temnou oblohu na Šumavu, teďko tam máte úžasnou noc, plnou hvězd a chcete fotit nějaký ty zajímavé objekty, tak je nesmírná škoda, abyste půlku toho času, který je vlastně nesmírně vzácný, toho málo těch kvalitních nocí napočítáte několik za rok v našich podmínkách, tak půlku toho času zahodit tím, že budu fotit tmu, to je prostě neskutečná škoda. Takže se to samozřejmě dělá tak, že ty temné snímky se nafotí někdy dodatečně třeba doma, protože na to stačí v podstatě akorát ten fotoaparát nebo tu kameru
umístit do stejných podmínek, to znamená třeba, když jsou ty kamery chlazený, tak je to jednoduchý, tak v podstatě jsou, mají nějakou stabilizovanou teplotu a chladíte je na stejnou teplotu. A potom ty výsledky by měly být jakoby srovnatelný, čili ta kalibrace se tím dá udělat, i když je nafotíte dodatečně. No, takže abych se vrátil k tomuhle z tomu slajdu. Běžně se teda fotí větší množství fotografií, které se následně skládají, průměrují, dělá se to zase kusy toho šumu. Stejně tak tím skládáním a nějakýma statistickýma metodama se potom dají odstraňovat celkem úspěšně i ty stopy družic, letadel, případně některé ty čipy jsou dost náchylné na nabité částice, jako kosmický třeba, oni když tím tu strukturu proletí, tak vám tam potom v tom obrazu udělají takovou stopu, vypadá to podobně jak škrábanec. Tak, ale jsou samozřejmě náhodný, na každém snímku jiný, takže když potom třeba těch fotografií skládáte 10, 20, tak není problém je pomocí té statistiky nějakým způsobem z toho vyházet. Teď pokud fotografujete přes různé filtry barevné, jak už jsem tady se zmiňoval právě o tom Bayerovo filtru a té RGB mozaice, to jsou tedy běžné barevné čipy, které jsou ve fotoaparátech digitálních, z těch už vám teda v podstatě vypadne ta barevná fotka nějakým způsobem rovnou předzpracovaná, nebo eventuálně si ji můžete třeba, když vyčtete z toho RAW formátu, ještě zpracovávat nějakým jiným algoritmem, než by dělal normálně ten foťák, ale už to dostanete ty tři barvy. Jinak dost často, řekl bych profesionální praxi asi výhradně, ale i u těch amatérů hodně často se fotí těma černobílejma kamerama a potom teda, když chcete udělat barevnou fotku, tak se fotí obvykle v celém spektru jasovej kanál, to je to L-ko, jako light, a potom se nafotí ještě ty tři barevné složky RGB přes tři různý filtry, takže vlastně dostanete sadu čtyři sady fotografií, ty potom tím zpracováním předchozím zpracujete na jednu fotografii, takže dostanete čtyři fotografie a z toho potom se teprve skládá ten výsledný barevný snímek. Tady mám ještě uvedené filtry HALFA-ULTRA, já se o tom zmíním později. To je velice zajímavá oblast v té astronomii. Fotografovat se dá totiž i přes jiné filtry než ty RGB, pochopitelně, a přináší to v některých případech významné výhody. Dost často v té fotce potom zbydou nějaký nerovnoměrný nasvícení pozadí, třeba máte nějakou část fotografie nádechem do červena, některá do zelena. Je to dáno tím, že ta obloha nikdy není ideálně tmavá, že to světelné znečištění se není všude. A když třeba ty jednotlivé barvy fotografujete v jiných podmínkách, třeba později, dejme tomu, nebo tak, tak potom i při tom složení a před větší péči se nepodaří úplně to pozadí udělat neutrální. Takže je třeba tím dalším zpracováním nějakým způsobem a potom dokompenzovat tuhle ty gradienty barevní nebo jasový. Dá se samozřejmě využít i nějaký algoritmy pro redukci šumu a doostřování. Já tu mám s velkým řečníkem nepřehánět, já nejsem moc příznivce tuhle z těch úprav, protože oni sice třeba opticky na oko můžou ty obrázky vypadat lépe, ale když se to přehání, tak spíš opak je pravdou a potom to vypadá jako třeba takový rozmitý vodovky s konturou a spíš už potom jsou takový umělecký kreatury než fotografie. Téměř všechny ty astronomické objekty mají obrovský rozsah jasu, kontrast. Takže v podstatě i v té astronomické fotografii je třeba využívat nějaké ty techniky nazvané HDR fotografie, čili fotografie s vysokým dynamickým rozsahem, protože když chcete, aby ta fotka vypadala nějak hezky, to znamená, třeba máte typicky galaxii, která má hodně jasný jádro, který se vám přeexponuje třeba během několika sekund, ale kolem toho jasného jádra jsou třeba slabý spirální ramena, který potřebují exponovat mnohonásobně déle. A než se ty ramena naexponují, tak to jádro máte přepálený. Takže je třeba potom zase v krajním případě to skládat třeba i z více fotografií, ale většinou ty kamery bývají 16-bitový převodník, takže zvládnou velkou dynamiku. Nicméně při tom zpracování je třeba s ním počítat a je třeba, dejme tomu, ty přepálené části maskovat,
a zvýrazňovat jenom ty slabší. Jsou to prostě takový už potom poměrně komplikovaný techniky, jakým způsobem z toho vyrobit nějakou fotografii. Já říkám, není asi na to často pitvat moc podrobně. Já víc se přiznám, že tohle to ani moc nevím, takže nebudu to radši příliš rozvádět. Ne, samozřejmě to trošku legrace, já se o to snažím, ale říkám, je to poměrně složitý. Nicméně ta HDR fotografie v té astronomické fotografii se opravdu uplatňuje velice často, protože jinak tam prostě jsou ty přepálené části, nebo naopak zanikají zcela ty slabé. No ale ty, nějaké ty finální úpravy, to už je běžná praxe, kterou asi znají fotografové z denního fotografování. Prostě někomu se líbí něco jiného než druhému a nějakým způsobem si třeba zvýší kontrast, saturaci barev, někdo má rád ty barvičky, aby to opravdu zářilo, někdo radši je spíš trošku střídnější, takže to už je asi běžný jako u jiných fotek. Tady mám ještě takový jenom pro porovnání, mě napadlo vám, to jsem dát pro ukázku, že jsem nedávno dělal právě tuhle fotografii velký galaxie v Andromédě. Ta levá fotka je barevná fotografie, když to tak možná nevypadá, ale je to z toho RGB kanálu. Poskládaná kompozice z fotografií, upravená v podstatě tím způsobem, jakým fotoaparát běžně upravuje denní fotky. Čili kdybyste v podstatě s fotoaparátem nastaveným na nějaký denní režim exponovali dostatečně dlouho tu Andromédu, tak dostanete fotku nějak tak zřejmě podobnou tomu levému záběru. A potom zpracování, zvýraznění těch slabších částí se z toho potom vyrobí ta fotka, kterou vidíte v té pravé části. Jo, je to opravdu ze stejných dat a myslím si, že to celkem dokumentuje, jak moc se v těch fotografiích musí lovit. A právě proto je třeba dobře už na začátku skalibrovat, jinak tam potom v tom pozadí mám třeba nějaký raster průhy nebo jiný artefakty. No. Tím jsem, snad jsem vás tím moc nezničil. Probral hodně jakoby takový ty technické věci. Já teďko tu další část mám takovou, bych řekl, už trošku odlehčenější. Chtěl jsem tady na několika typických příkladech uvést, jakým způsobem se třeba určitý typy fotek nebo určitý typy objektů fotografujou, protože ono zase, ta astronomická fotografie je hodně široký pojem. No. On je velký rozdíl, jestli chcete fotografovat třeba měsíc a jestli chcete fotografovat nějakou slabonkou mlhovinu nebo galaxii, pochopitelně. A v obojím se říká astronomická fotografie. Takže pokud chce někdo, kdo to nikdy nedělal, si pořídit nějakou jednoduchou fotku, něco si vyzkoušet, tak pro začátek je asi nejjednodušší si udělat nějakou fotku nějaký konjunkce třeba měsíce s jasnou planetou nebo podobně. Tady to nevypadá nic moc, přiznávám, já se totiž těmhle fotografií moc nevěnuju, na to jsou jiní experti, ale tak jsem nenašel nějaký lepší příklad. Ale jenom jako dokumentuju, že v podstatě, i když se najde třeba nějaký hezký setkání planet nebo planet s měsícem, případně nějaký, může se do popředí dát nějaký strom nebo nějaký jiný zajímavý objekt, udělat z toho prostě takovou kompozici, tak se podobné fotky dají pořídit i normálním fotoaparátem a nemusíte k tomu mít nějaký extra vybavení, stačí v podstatě ze stativu nějakou takovou hodnou kompozici si najít, takže pro začátek můžete třeba zkusit i nějaký takové krajinky nebo náhodové fotky. Myslím si, že to je spíš o tom nápadu a vhodné kompozici, než že by to bylo nějak extra technicky náročné. Další takový objekt, který se fotografuje velice dobře, bych řekl, je měsíc. Já ho teda nemám rád, protože on když svítí, tak už kromě něj se nedá fotit v podstatě nic jiného, ale tím, že je právě tak jasný, tak zase vystačíte s krátkýma expozicema, dá se to fotit víceméně běžným fotoaparátem, nejlépe třeba tou zrcadlovkou, s který buď odendáte objektiv a dáte ji za nějaký dalekohled, a nebo použijete nějaký delší teleobjektiv, chce to teda trošku zvětšit, aspoň tak půlmetrový ohnisko třeba, aby ten měsíc měl nějakou rozumnou velikost, protože on má úhlový průměr na té obloze asi půl stupně. Ale jinak už bych řekl, že to žádný větší úskalí neobnáší
akorát to prostě nějak dát na stativ, zaostřit a udělat fotku. Ten, třeba já nevím, takováhle fotka měsíce první čtvrtí, bych řekl, že velice jednoduchá. Pokud máte samozřejmě nějaký dalekohled nebo ten teleobjektiv, chce to tedy skutečně ten přístroj, který to zvětšení trochu má, ale potom technicky už je to nenáročné, tohle je prostě jeden jednoduchý snímek zrcadlovkou, nějakým Canonem asi tou 350, ještě jsem to tenkrát fotil, a to zpracování je úplně, bych řekl, běžný jako u jiných denních fotografií. Maximálně se někdy musí trošku kompenzovat to, že ta část, která je přivrácená jakoby k tomu slunci, má snahu se přepálit, je hodně jasná. A když chcete třeba ty krátery na tom terminátoru, aby byly dobře viditelné, tak je třeba to nějakým způsobem trošku kompenzovat, ale jinak to, bych řekl, neskytá žádnou záludnost. Jo. Prostě není problém třeba nějaký takové detaily na tom měsíci vyfotit. Zajímavý je třeba měsíční zatmění. Když ten měsíc je ve stínu zemským, tak on se výrazně zeslabí, že jo, ten svět. A můžete třeba udělat nějakou podobnou fotku, jako je tahle, kdy jsou v tom pozadí vidět i ty hvězdy, které by jinak přezářily. Slunce. To se fotografuje víceméně podobně jako ten měsíc, s tím rozdílem, že samozřejmě musíte použít nějaký vhodný kvalitní filtr, protože to slunce svítí hodně a zničilo by vám optiku nebo i ten fotoaparát, takže to je samozřejmá věc. A jinak bych řekl, že ta technika může být podobná jako ten měsíc, zase nějaký vhodný objektiv, dalekohled. Můžete fotit nějakou tu fotosféru, jako je to třeba na tom levém obrázku. Ta pravá fotografie je potom vlastně ze slunečního zatmění. Sluneční zatmění jsou moc hezký úkazy, může se povést třeba i částečný zatmění, jako je na tomhle tom obrázku, když se náhodou povede hodná kompozice tu, a to slunce třeba takhle vychází za horizontem, tak to taky může vypadat zajímavě. A samozřejmě nádherné úkazy jsou úplný zatmění, kdy potom je vidět ta korona. Ta se dá ještě určitým postupy lépe zpracovávat. Tohle je víceméně bez nějakého dalšího zpracování fotografie sluneční korony. Při tom úplném zatmění pochopitelně už to potřebovat nebudete, ale jenom v té úplné část fázi. Jo, tady ještě třeba ukázka protuberancí ke konci toho slunečního zatmění, kdy už začínají vyvěřit první opadlení. Tohle to jsou ještě hodně staré fotografie z 99. roku, pořízení ještě na film. Planety jsou taky poměrně jasný, dají se fotografovat zase víceméně podobně jak ten měsíc, ale je to už o dost náročnější z toho důvodu, že jsou menší. Jo. Tadyhle ještě mám nějakou fotku pro porovnání, to není fotomontáž, prosím vás, to je fotografie, kdy došlo ke konjunkci Jupiteru s měsícem a můžete z toho názorně si udělat představu o zdánlivé velikosti toho Jupiteru vůči tomu měsíci, samozřejmě zdánlivé, jo, na naší obloze. A z toho si tak nějak tak udělat představu, když potom i na tom kotoučku toho Jupiteru chcete třeba zachytit nějaký detaily, tak jak potřebujete rozlišení a zvětšení té fotografie dosáhnout. V tom případě těch planet už je výhodný použít třeba i videokameru nebo nějak třeba fotoaparát v režimu kamery, kdy se natočí třeba krátké video nebo minimálně se pořídí obrovské množství těch snímků, aby se dalo právě, jak jsem na začátku říkal, u toho snímku ty fotografie zprůměrovat, skládat a pokud možno nějak bojovat takhle s tím snímkem. Když jste dost trpělivý, tak můžete třeba pořídit takovouhle podobnou sekvenci planety Saturn, která dokumentuje změnu toho rotační osy během několika let. Mimochodem ten obrázek vpravo dole je právě udělaný z těch surových snímků, jak jste jich několik viděli na té animaci toho snímku na začátku. Není to nic moc, protože ty data opravdu moc nestály. Vidíte, že jsou ty fotky poměrně staré. Já už jsem potom se zase začal věnovat jiným fotografiím, a zejména i proto, že ten Saturn už potom se poslední dobou dostal do jižní části ekliptiky. To jsou hvězdy Střelce a z těch našich zeměpisných šířek je velice nízko nad obzorem a fotografuje se blbě.
Širokouhlý snímky foto oblohy taky nejsou až tak nároční. Můžete to v podstatě zkusit třeba s nějakým kompaktním fotoaparátem, můžete to zkusit samozřejmě se zrcadlovkou s nějakým jednoduchým objektivem. Výhoda je ta, že ten záběr je hodně širokouhlý, tady třeba můžete v tom poznat možná velký úhel. A tudíž vám to hodně odpustí třeba nepřesnosti chodu té montáže. Ale je dobrý už prostě nějaký aspoň ten jednoduchý stolek paralaktický nebo nějakou tu menší montáž si k tomu pořídit, protože jinak se to musí skládat opravdu z této už těch expozic a zvětšího množství. I ty širokou výsníky oblohy můžou vypadat docela hezky, aspoň na pohled, jak třeba dokumentujete ten záběr. To je, není pořízeno žádným velkým dalekohledem. Je to fotografie 135 mm objektivem, takže fotografové by řekli, víme tomu portrétní objektiv, že to je. Akorát, že samozřejmě hodně velký přínos v tomto případě měla obloha na Kanárských ostrovech. To je foceností lapami. Když máte štěstí, tak se vám může povedat, že kromě množství letadel a družic i fotíte i nějaký meteor, třeba jako na tomhle případě. Mně se meteory moc nedaří, většinou lítají všude možně, jenom ne v tom místě, kde fotím, tak to je jeden z mála pokusů. Fotografie mlhovin, třeba tady v tom případě, to je velká mlhovina v Orionu, už je trošku náročnější, zvlášť když chcete mít nějaký větší rozlišení na té fotografii, tak tohle, ta fotka je pořízená tím 15 cm dalekohledem, tím menším fotografickým, jak jsme tam viděli. A samozřejmě už je to na paralaktické montáži a delší expozice. Ale dám to tu jenom jakoby ukázku, není to zase třeba foceno už nějakou chlazenou CCD kamerou, ta mlhovina v Orionu je velice jasná a dá se celkem dobře fotit i tím digitálním fotoaparátem, tohle je tím starým Canonem EOS 300. Ovšem s tím vykuchaným filtrem, aby tam byla lepší vidět ta červená čára vodíková právě. Plejády, taky typická skupinka hvězd, hvězdí býka z Nibloze. Zase fotografováno stejným přístrojem, poměrně relativně malý. Tady ta galaxie, to by napadlo, že by se mohl nechat jako tu soutěžní otázku. Je to známá galaxie, souhvězdí honících psů. Najdete jí kousek od boje velkého vozu pod tou vojkou. Dost často se ukazuje na veřejných pozorováních, které třeba pořádají tady tu města hvězdárna, planetárium. Ve větším dalekohledu jsou vidět i ty spirální ramena trošku, takže je to takový pěkný typický objekt jarní oblohy a můžete přemýšlet, jaké má označení, jak se jmenuje, co to je zač. S kometama je to podstatně horší. Komety jsou takové potvory, které se fotí opravdu blbě. A to hned z několika důvodů. První věc je ta, že když máte nějakou galaxii, že jo, nebo jakýkoliv prostě takový objekt, který na té obloze svítí už miliony let a svítí tam, a ještě tam nějaký ten pátek vydrží, tak si můžete vybrat dobu, kdy je na té obloze co nejlepší, kdy kulminuje v noci, kdy má velkou výšku na tom vzorem. Můžete si počkat případně, až třeba je lepší počasí, až jsou dobrý podmínky pro to snímání. No a když jsou ty podmínky dobrý a jste dost trpělivý, tak se dočkáte a vyfotíte si tu fotku. U těch komet tohle moc nejde, protože ty komety málo kdy jsou dobře vidět delší období. Prostě přiletí, zase odletí a když je za tu dobu nestihnete, tak máte smůlu, můžete maximálně čekat na jinou. Zrovna tak se moc nevybírají, v jaké části oblohy mají být. Obvykle jsou nejlepší právě někde nízko za soumraku, ať už za večerního nebo ráno za svítání, kdy jsou třeba v malé výšce nad obzorem.
musíte fotit rychle, než třeba vidět to slunce za toho svítání, nebo brzo posol večer, protože ona za chvíli zapadne. Takže dost často jste nucený tu kometu opravdu fotit v podmínkách, které jsou, a nemůžete si moc vybírat, a je to třeba nízko nad obzorem a nedá se s tím v podstatě nic dělat, pokud si něco vyfotit. A další problém dokumentu je tahle ta animace. Ta kometa většinou má poměrně rychlej zánivej pohyb na té obloze, takže i když třeba máte krásně ustavenou paralaktickou montáž, všechno vám dobře funguje a sledujete pohyb té oblohy, tak sledujete ty hvězdy a ta kometa se vám ovšem rozmaže. Samozřejmě druhá možnost je, že teda si řeknete, nebudu sledovat hvězdy, budu sledovat tu kometu. Tak za prvý se to dělá o dost hůř, protože i když třeba tu montáž chcete pointovat, tak ten pointační dalekohled se na tu kometu většinou chytá poměrně špatně, protože ona má to jádro takový dost difúzní a málo by se v tom najde nějaký rozumný referenční bod, na který by se dalo pointovat. A za další, když teda budete pointovat na tu kometu, tak zase samozřejmě budete mít rozmazaný ty hvězdy. Běžně se to zase tak nějak obchází tím způsobem, že se dělají kratší expozice, pokud možno co nejkratší, což je teda třeba i příklad téhle kompozice, která byla původně pointována na hvězdy. A ta kometa se pochopitelně mezi těma jednotlivými expozicemi trochu hnula. Jo, ale čím samozřejmě vznikla určitá neostrost. Ale následně jsem potom ty fotografie sesadil tak, aby byly jakoby sesazeny na tu kometu, a tím vidíte, že se jakoby pohybuje na tom pozadí těch hvězd. No a aby toho nebylo málo, tak občas se povede i to, že ty komety, typicky ten ohon, který jde dolů, je prachovej a nějaký větší struktury se v něm nepozorují. Ale v tom, který jde doprava nahoru, to je plynný jontový ohon a dost často v něm bývají třeba zajímavé struktury. A zrovna v tomhle případě se teda nějak povedlo, asi na to byly sluneční aktivita, že se v tom ohonu vyskytly takové struktury, které se dost rychle pohybovaly ve směru od té komety. No a když bych to celý se skládal na tu kometu, tak se mi pochopitelně rozmažu. Takže v podstatě tím, že je to všechno dynamický v pohybu, jak ta kometa určitě hvězdám, tak i třeba ty struktury v tom chvostu, tak není dost dobře možný z toho udělat nějakou fotografii, která bude kvalitní, dobře prokreslená dlouhou expozicí, protože prostě ta nová expozice už zase bude rozmazaná a tudíž neostrá. Takže jsem z toho potom nakonec složil jenom takovouhle animaci. A ty vidíte, že to není moc velký rozlišení, je to jenom černobílý. Nebyl čas už jako moc to řešit, tohle tu kometu jsem fotil nad ránem na Šumavě a bylo to v podstatě v době, kdy se sem blížil nějaký frontální systém a už byla půlka oblohy úplně zakrytá mrakama. Ona byla vidět ještě dost nízko na východě a než jsem pořídil těchto asi 8 fotek, tak už ta deka přešla definitivně a zatáhla celou oblohu. Takže bylo po zábavě. Tady ještě takový příklad, když teda máte těch dat dost a jste dost trpělivý, tak se to přeci jenom nějak poskládat dá, ale zrovna třeba na takovouhle fotku by bylo asi jednodušší použít nějaký ten barevný čip, který má právě tu barevnou mozaiku, protože by vám to trošku usnadnilo skládání těch jednotlivých barevných složek. Tohle je skládáno opravdu z těch RGB kanálů a ono právě, když to fotíte přes určitý filtr, tak samozřejmě, než vyměníte filtr, uděláte fotografii přes další, tak ta kometa se zase na té obloze pohne a potom, když by se to normálně jakoby poskládalo na sebe, tak třeba složíte tu kometu a ty hvězdy v tom pozadí by byly jako rozmazané jako čáry a ještě ke všemu by byly vždycky kus té čáry červená, kus zelená, kus modrá. Jo, takže tohle jsem skládal zvlášť tu kometu, zvlášť ty hvězdy a potom celý dohromady a dělal jsem to hlavně proto, že ta kometa zrovna byla v blízkosti takový den z té planetární mnohovýnky, takový ten malý fíček, nic moc, je malá čínka takzvaná, je to planetární mnohovýna Messier 76 v Perseovi.
Takže to byla taková zajímavost, že ta kometa zrovna jakoby byla blízko, tak jsem chtěl, aby taky nebyla rozmazena. Ale je to poměrně pracné to takhle skládat, už to asi dělat nebudu. Máme, čas je dobrý. Tak hele, ještě už se blížím k závěru, no bych vás nezničil. Filtry. Tohle si myslím, že ještě docela důležitá věc, kterou bych rád zmínil. V astronomické fotografii se s výhodou využívá celá řada nejrůznějších filtrů a přináší to spoustu výhod. Takže především, pokud chcete tu barevnou fotografii vyrobit, tak to už jsem tady zmiňoval. Často se používá ten UVIR filtr, to je teda filtr, který v podstatě odřízne ultrafialovou a infračervenou část spektra propouští teda pouze viditelný spektrum. Jinak v té sadě filtru pro barevnou fotografii, která se běžně značí tou zkratkou LRG, bo je to vlastně ten L-kový filtr jako light, ten má význam hlavně u refraktorů, tedy čočkové optiky, protože optika, která vlastně k zobrazování využívá lomu světla, dost většinou nebejvá korigovaná dobře barevně jako optický vady i v těch krajích toho spektra. A když by se tam ten filtr nedal, tak nebude kreslit úplně dobře a ostře, takže pro tenhle účel je jako vhodný třeba ten UVIR filtr používat, zejména právě s těma refraktorama. Jinak ty RGB filtry už jsem zmiňoval, to jsou klasický barevní filtry, který potřebujete, abyste s černobílým detektorem vyrobili barevnou fotografii. Planetární filtry. S tím až tak moc zkušeností nemám. Vím, že se dají používat třeba pro zvýraznění nějakých struktur oblačných, víme tomu UV filtr funguje na Venuši, údajně se dá používat metanový na Jupiteru, říkám, tohle vyzkoušeno nemám, tak to asi nebudu víc jakoby rozvádět. Ale co funguje, co jsem mi zkoušel, je infračervený filtr, který zase naopak propouští v tom blízkém infračervený pásmu. A ten se dá s výhodou použít pro fotografování nějakých detailů třeba na Měsíci, anebo i na tom Saturnu nebo na Jupiteru, protože samozřejmě vám nedá jakoby reálný obraz barevný, dá jenom tu jasovou složku. Ale využívá se toho, že ten neklidný atmosfér, jak jsem tady říkal, ten seeing, tak se projevuje vždycky víc v kratších vlnových dílkách. Ty kratší vlnové dílky jsou na tu rozbitou atmosféru citlivější a ten obraz třeba v modrém oboru je horší, méně ostrý než v tom červené, natož v tom infračerveném. A tak blízký infračervený obor, je to okolo těch 800-900 nanometrů vlnová dílka, ještě se dá těma detektorama zachytit a přitom ten obraz v tutém oboru spektrálním je klidnější, není tak rozbitej tou atmosférou, takže se toho dá využít pro pořízení právě třeba toho, té jasové složky u tuhle z těch detailních záběrů, třeba planet nebo i nějakých detailů na Měsíci. Pak tu mám zmíněný ty filtry proti tomu světelnému znečištění. Já se obávám, že už časem prostě ztratí na tom významu, protože jak jsem říkal, jsou navržený tak, aby filtrovali ty spektrální čáry převážně těch sodíkových výboje, které jsou zatím ještě pořád nejrozšířenější v tom pouličním osvětlení. A jak se ovšem budou nahrazovat postupně těma LED lampama, tak si myslím, že už proti tomu asi nebudou moc fungovat. Ale co je velice důležité, zajímavý opor jsou úzkopásmové mlhovinové filtry, o tom bych se chtěl zmínit trošku detailněji. Totiž řada objektů, speciálně mlhoviny, plynné mlhoviny, planetární mlhoviny, což jsou ty zbytky po nějaké zaniklé hvězdě, odvržená taková ta plynná obálka, často velice zajímavé struktury vytváří, a pak třeba taky zbytky po výbuchu supernovy, rozpínající se ta plynná obálka, tak tyhle ty objekty září převážně v úzkých spektrálních čarách. Je to dáno tím, že jsou tvořeny převážně plynem, ten plyn je ionizovaný nějakou hodně horkou hvězdou, která svítí v nějakém třeba ultrafialovém oboru nebo modře, a
rekombinací potom ten print zpětně vyzařuje v přesně dané vlnové délce. Takže, jak už jsem tady několikrát nakousl, nejčastěji se využívá a nejhojnější v tom vesmíru, protože vodíku je ve vesmíru ve spoustu, je právě ta červená vodíková čára toho ionizovaného vodíku H-alfa o té vlnové délce 656 nanometrů, což je taková hodně červená barva, ta už je na kraji viditelného spektra, vidět ještě je, ale už na ně není to lidský oko moc citlivé. Další hodně rozšířená v podstatě čára u těch mlhovin je ionizovaný kyslík, to je ten O3, třikrát ionizovaná molekula kyslíku. Ten se hodně často vyskytuje zejména v planetárních mlhovinách, anebo v těch pozůstacích po supernovách. A dají se dělat fotografie i v té čáře dvakrát ionizované síry, to je ten filtr S2, nicméně tam už ta emise bývá většinou výrazně slabší. Řekl bych, že dominantní je ta H-alfa a po ní těsně v závěsu ta O3, pak dlouho nic a ta síra je poměrně slabá. Nicméně zásadní proto je to, že když teda víte, že ten objekt vyzařuje jenom v té určitý vlnový dílce, určitý spektrální čáře, a pořídíte si filtr, který je hodně úzkopásmový a propouští právě jenom tuhle vlnovou dílku, tak se dá dosáhnout obrovského zvýšení kontrastu té fotografie. Protože ten filtr propustí právě to užitečné světlo z té mlhoviny, který chcete fotit. A všechno ostatní výrazně potlačí. A ty filtry se dělají běžně o šířce propustnosti třeba 3 až 5 nanometrů, což je přibližně 1% z celého viditelného spektra. Takže ten filtr vám v podstatě 99% světla podřízne a jenom to 1% pustí a je to právě to 1% v té vlnové dílce, kde září ten objekt a tam ty filtry jsou dneska až tak dobrý, že v té užitečné vlnové dílce pustí téměř 100%, třeba přes 90% propustnost. Takže to má ten důsledek, že vlastně vy dostanete téměř čistý obraz světlo toho objektu a velice výrazně se potlačí pozadí. To funguje, jak tu píšu, nejenom proti světelnému znečištění, ale i proti tomu měsíci. Jo, samozřejmě, když vezmete nějaký extrémní případ, že budete fotit nějakou slabou mlhovinu třeba v Plzni, tak už to je trošku moc, ale dá se i v té Plzni se s tím filtrem dají vyfotit třeba nějaké jasnější emisní mlhoviny. Nebo když vezmete ten měsíc, že bude v úplňku a bude kousek od toho objektu, tak už to je taky samozřejmě přehnaný. Ale celkem běžně se s tím dá fotit, dejme tomu do první čtvrtě toho měsíce, dá se s tím fotit i v té příměstské oblasti. Já jsem si třeba prakticky vyzkoušel, že když s tím fotím opravdu v Plzni někde ve městě, tak už to není tak úplně dobrý. Ale jestli s tím fotím třeba kousek za Plzní, dejme tomu třeba už Šťáhla, jsem často jezdil, kde ta obloha je pořád ještě hodně přesvícená tou Plzní, tak už je potom víceméně na tom výsledku jedno, není už potom poznat, jestli jste to třeba fotili u těch Šťáhlav anebo na Šubavě. Ten filtr už je prostě tak dobrý, že i z tyhle horší obloze vám umožní vyfotit fotografie detailně. Samozřejmě vždycky je něco za něco, protože, jak jsem tady teďko se to snažil strašně vychválit, tak to funguje, funguje to opravdu dobře, ale pochopitelně jenom pro ty objekty, které září takhle v těch úzkých čarách, to znamená, týká se to převážně těch mlhovin a pozůstatků po supernovách. Pokud byste chtěli fotografovat třeba galaxii, která svítí typicky v celém tom oboru, je to vlastně, že jo, velký množství hvězd, který se v tom integrovaným světlu s průměrovou na víceméně bílý světlo a září v celém spektrálním oboru, tak tam už ten filtr moc nepomůže, to nemá smysl ho používat na tenhle z těch objekty. Tam už prostě opravdu musíte najít nějakou co nejtmavší lokalitu. Mám tu závěrem ještě třeba ukázky z tohohle. Tohle je, nevím, jestli se tak opravdu říká, nebo přezdívá špagetová mlhovina. Ona má označení, myslím, že nějaký Siemens katalog 147, čili relativně málo známá mlhovina.
Ovšem je to proto, že je velice slabá. Jinak na obloze je ve skutečnosti docela veliká. Ta mlhovina má, myslím, že kolem 3 stupňů v průměru, takže byste tam naskládali 6 měsíčních úplňků na ten průměr. A je vidět právě v tomhle období, je v souhvězdí Býka, v té horní části už blízko Vosky. A tahle fotografie je pořízená docela malým přístrojem. Je to fotografováno teleobjektivem v ohniskové vzdálenosti 300 mm, takže v podstatě takový, řekněme, střední teleobjektiv. Ale právě tím, že jsem použil ten filtr, který propouští jenom tu vodíkovou čáru, tak se ta mlhovina takhle prokreslila a vyfotila. Jinak na běžné fotografii, kdyby ten filtr tam nebyl, tak bude sotva znatelná, bude celá ta fotka přeplněná obrovským množstvím hvězd a stejně ta mlhovina bude poměrně slabá. Vizuálně je pochopitelně úplně nepozorovatelná. Na rozdíl třeba od téhle z té mlhoviny, to mohla být taky hádanka, ale už jsem si myslel jinou. To je, bych řekl, takový hodně známý objekt, který taky často ukazují na nějakých pozorováních oblohy. Je vidět i při horší obloze, protože je opravdu poměrně jasný. Je to planetární mlhovina Činka M27, souhvězdí Lištičky. Hezký objekt pro letní oblohu. A je to planetární mlhovina, která, jak jsem říkal, září částečně v té vodíkové čáře, částečně v té kyslíkové. A když se teda vyfotí ve obou těch spektrálních oborech, tak se z toho dá zpětně poskládat takováhle jakoby barevná fotografie. Není to už prostě, bych řekl, úplně věrná fotka typu té RGB kompozice, která se pokud možno by měla snažit zachytit věrně ty barvy, ale já se snažím aspoň na těch svých fotkách, aby to jakž takž odpovídalo. Takže ta červená vodíková čára je v podstatě namapovaná do toho červeného kanálu, aby byla tedy opravdu červená. A ta kyslíková čára od té vlnové více kolem 500 nanometrů, ono to spadá v tom spektru zhruba mezi modrou a zelenou. Je to, když se přes ten filtr podíváte třeba ve dne na nějakou bílou plochu, tak je to taková modrozelená spíš té zelené barvě. Takže ta je potom namapovaná do obou těch kanálů, do zelený i do modrý. Takže potom se z toho dá vlastně složit takováhle barevná fotografie. Úplně stejným způsobem vznikla i tahle ta fotografie, akorát, že zachycuje větší oblast. Je to část řasové mlhoviny v souhvězdí Labutě. Ta mlhovina je docela veliká, je to komplex prostě několika mlhovin. Pozůstatek po zase výbuchu supernovy dávním a má takovou krásně členitou vláčitou strukturu. Pochodem je to taky docela zajímavý objekt pro vizuální pozorování, ale chce to už trochu větší dalekohled a případně taky pozorovat přes nějaký filtr. Mochodem ty mlhoviny se dají dobře pozorovat taky přes mlhovinový filtr i vizuálně, ale jenom přes ten modrozelený, přes ten O3-kovej, ty čáře kyslíku, protože přestože v té vodíkové čáře kolikrát svítí i víc, tak tam je pro to vizuální pozorování výhoda, že lidský oko už v té červené barvě moc dobře nevidí, už není málo citlivý, takže pro vizuální pozorování je skoro lepší využít ten kyslíkový filtr O3. No a tu tím závěrečným obrázkem, což je vzpomínka na La Palmu, přednášku končím. A myslím si, že by se ještě snad nás pořadatelé nevyhodí. Našel nějaký čas na dotazy, takže máte-li zájem, ptejte se. Možná teda můžete rozsvítit. No. Nejznámější objekt na obloze vlastně galaxie v Andromedě 31. Ano. A jenom aby si lidi dokázali představit vlastně, kolik času strávíš na takovýmhle snímkem.
Jednak mě zajímá čas, který se strávil tím jenom focením a tím zpracováním, jestli bys mohl nějak nastínit. No, já si to pokusím trochu odhadnout. Co se týče toho zpracování, tak to určitě neřeknu úplně přesně, protože nikdy mi nějak nenapadlo si ten čas stopovat a měřit, ale určitě je to několik hodin, jo. Řekněme prostě 4-5 hodin určitě si s takovým jednou fotkou člověk musí hrát a záleží na tom, jak moc je prostě pečlivý, jak moc se mu tam nějaký detaily nelíbí a pořád to předělává opakovaně a nebo už ho to přestane bavit, jo. Ale určitě je to řádově prostě několik hodin to zpracování. Co se týče toho expozičního času, tak tam je to podobně. Já teďko vám neřeknu přesně číslo, protože těch fotek jsem nadělal spoustu a já si to prostě u každý té expozice nepamatuju. Nicméně, jak jsem tu na začátku měl ten odkaz, já vám to, když tak ještě třeba tu stránku vrátím, tu úplně první, jestli to nejdu někde tu níž. Alebo to uděláme takhle. Když byste se podívali, ten, mimochodem, ten poslední odkaz, ty astrofotky, je takový docela pěkný servový stránky, který zpravuje právě jeden kolega, se tam taky se mnou dost často jezdívá fotit a viděli jste tam tu jeho sestavu na té Šumavě, tu strašně zadrátovanou vpravo. A najdete tam spoustu fotografií od různých autorů. Tak když byste si tam třeba na tom odkazu našli tu mou galerii, tak já tam u těch všech fotografií, které jsou tam uváděn expoziční časy v těch jednotlivých kanálech, jak dlouho byly fotografovány. Takže tahle fotka té Andromédy, určitě prostě v každém tom kanálu jsou to řádově několika hodinové expozice. Ne, rozhodně ne. Tyhle takovýhle fotky prostě nepořídíte za jednu noc, protože je prostě moc krátká. A v tom jasovém kanálu většinou se fotografie tohoto typu, kde teda se snažím, aby to byly jakoby věrné barevné fotografie, nejsou to prostě kompozice těch úzkopásmových fotek, jak jste třeba viděli předtím, tak se většinou fotí tou takzvanou LRGB kompozicí, to znamená, vyfotí se to L-ko, jasový kanál, který je černobílý, obsahuje jenom jasovou složku, ale tím, že se fotí v celém tom spektru, tak právě se maximálně využije citlivost toho detektoru. Ta fotografie je detailně prokreslená, má málo šumu, čili obsahuje v podstatě nejlepší detaily, ale je černobílá. Na to, aby se pořídila nějaká slušná fotografie, tuto je za nám černobílej, tak si myslím minimálně tak 2 hodiny prostě expozice musí padnout. Běžně jsou fotografové, které třeba fotí 10 hodin a víc, ale potom už zase jako je to vždycky o tom kompromisu, jestli chcete jeden objekt nějaký vybraný se mu věnovat třeba celý rok, anebo i ho třeba za rok nestihnete a dofotíte nějaký další fotky až zase příští rok, protože už mezi tím, že ho zapadá, už končí jeho viditelnost a chcete to mít prostě úplně perfektní, prokreslený, co nejlépe, tak tomu věnujete hodně času a pak už třeba nevyfotíte nic jiného, jo. Takže je to vždycky o tom kompromisu, ale myslím si, že prostě minimálně takový 2-3 hodiny ten kanál barevný chce nafotit, aby tam něco slušného bylo. A teda ten, pardon, já jsem ten barevný, jasovej, jo, ten černobílej. A to je takový ten základ, to gro toho obrázku. A ty barvy, na ty už je to lidský oko jako méně citlivý, takže se to dá trošku ošidit. Nicméně, takže na to třeba stačí, dejme tomu, hodina expozice na každý kanál v tomhle případě. Ovšem zase tím, že jsou 3, tak už jsou to zase 3 hodiny, jo. A takže, když by se to sečetlo, tak prostě na ten jeden barevný obrázek budete potřebovat, já nevím, řádově třeba nějakých 6-8 hodin expozice, aby byl nějak slušnej. A tady v tom případě ta galaxie v té Andromédě, tak ještě má tu komplikaci, že je hrozně veliká. Ona má přes 3 stupně na dílku. A mně se to nechtělo fotit nějakým malým objektivem, protože to je potom, jak říká ten můj kolega, o ničem bez detailů prostě. A je to tak
taková fotografie, kde, která má malý rozlišení. Takže jsem udělal takový kompromis, zase jsem to nefotil tím úplně největším, tím 250 mm dalekohledem, ale tím středním, tím 15 cm průměr malý, ten malý, takový ten bílý na tom obrázku. Nicméně i tenhle ten dalekohled má prostě asi 1,5 stupně zorný pole, takže ta galaxie se prostě do toho záběru nevejde. No, nakonec jsem ji teda fotil na 4 pole. Je to mozaika složená ze 4 fotografií, skládaná. A každá ta fotografie prostě bude řádově takhle několik hodin té expozice. Jak říkám, konkrétně u té fotky si to můžete třeba najít na tom odkazu. Jo, ale s touto většinou prostě, když ta, s výjimkou prostě nějakých opravdu jasných objektů, třeba nevím, ta nohovina v tom Orionu je hodně jasná, tak už docela slušnou fotku dostanete i s kratšíma expozicema. Ale pokud mají být prostě ty objekty slabší, dobře prokreslený, tak to vyžaduje opravdu několik hodin, až i desítek hodin expozice. Tam ta slabá nohovina, ta špagetová, jak jsem říkal, tak to je taky focená ze dvou polí a každá prostě minimálně takových 4-5 hodin expozice vyžaduje. Stačí takhle? Tak prosím další dotazy. Ano. Já jsem nikdy neviděl takovou animaci komety a ty jsi říkal, že jsi to pořídil během jedné noci. Kolik byla celková dílka toho GIFu, co jsi tam ukazoval? Teď si zase nepamatuju úplně přesně, zase by se to dalo najít na těch stránkách, ale bylo to pořízené už nad ránem, jak jsem říkal, tlačil mi hrozně čas, protože ta kometa byla vidět opravdu až ráno, ona vycházela prostě na východě až před svítáním, takže celou noc v podstatě, kterou jsem fotil něco jiného a byla pěkná ta noc jasná, tak byla nízko, byla pod obzorem. A k ránu teda, když jsem ji začal fotit, tak se začalo už to počasí kazit a od toho západu se prostě sumovala deka. Ty expozice jsou určitě krátké, tuším, že teď nevím, jestli 3 nebo 5 minut každá ta expozice. A ta sekvence si myslím, že je asi 8 snímků. Jo. Neber mi prosím tě za slovo, možná jich 10, možná 8, ale zhruba takhle. Takže já myslím, že to je zhruba půl hodina prostě třeba, jo, ta celková expoziční doba. Kdyby to bylo těch 10x3, přibližně ta půl hodina, není to dlouhý časový úsek, ona ta kometa se pohybovala poměrně rychle. Našel si to? 3.39.4.06. Jo, takže je to nějaký 26, 27 minut. A viděl jsi něco takového na internetu třeba? Já jsem nic takového neviděl ještě. Už jsem se s tím taky setkal, viděl jsem to, ale jinak si myslím, že jsem měl asi spíš štěstí, jo? Že to není až tak běžný, protože takhle u těch komet je celkem běžný, že mají ten chvost jakoby dvojitý, on někdy se překládá přes sebe, záleží prostě na těch geometrických podmínkách, jo? Jak se to perspektivou promítá na tu oblohu, ale typicky právě třeba ten prachový chvost, což je vlastně nějaký prach, který za sebou ta kometa trousí a drží se spíš na té dráze té komety, tak nemývá moc významné struktury. To je prostě oblak prachu, který postupně slábne do ztracena. Ale ten plynej chvost, který na těch barevných fotkách právě bývá takový modrozelený většinou, tak ten je zajímavější, ten dost často mývá nějakou strukturu, ale obvykle jsou to takové třeba jenom proudy, jo, toho plynu, který proudí z toho jádra, jakoby soustřední, jako učesaný nějaký vlasy nebo proudy. A tuhle ty struktury, které se v tom pohybují, tak myslím si, že se objevují opravdu, až když jsou třeba nějaké změny ve sluneční činnosti, když se třeba nějaká, nevím, jestli vyloženě musí být erupce, nebo jenom nějaký ten díro, nějaký plazmy, nebo něčeho takového. A ten jontový ohon té komety, protože prostě ta plazma, že jo, je nabitá, tak s tím nějakým způsobem interaguje. A potom ty struktury se takhle rozvolní a dělají. Ale říkám to, možná kdybych ji fotil třeba druhou noc, že už to zase nebylo. Jo. Je to, bych řekl, spíš štěstí, náhoda, že se to zrovna takhle trefilo. Protože u jiný komety se mi to nepovedlo a mám jich už vyfoceno celou řadu.
Nicméně není to zase tak ojedinělý, na internetu jsem to viděl taky. Podobnou fotky. Ano. Já se vrátím zpátky k poslední to znečištění nebo odstranění tím filtrem proti tomu světelnému znečištění. Ano. Mně se ten snímek barevně posune oproti, kdybych ho chtěl bez toho filtru. Mě zajímavá technika, nebo jak do cílem toho, abych ty barvy vrátil zpátky na tu, řekněme, původní hodnotu, když chci vyfotit něco takové upření. No, to si myslím, že úplně dobře nejde. Jo, jako ten filtr, jestli myslíte třeba nějaký ten Sylso filtr konkrétně, tak ten vlastně funguje na tom principu, že on z toho spektra ořízne tu oranžovou část. Takže ty fotky jsou potom takový studený, jo, to zelený. A ta oranžová tam prostě chybí. Jo. A já si myslím, že jako věrně z toho zrekonstruovat jakoby ty původní barvy víceméně nejdou. Ta oranžová tam opravdu bude vždycky chybět. A když ji tam nějakým zvýrazněním zase doplníte, tak se tam vrátí víceméně zase trošku to světelné znečištění. Mm-hmm. Jako tadyhle ty filtry, já s nima zase až tolik zkušeností nemám. Já se přes ten Sylso filtr třeba nefotil nikdy barevné snímky. A myslím si, že to je opravdu problém to potom nějak dobře barevně vyvážit. Prostě ta informace tam chybí a těžko ji tam nějak vymyslet. Jo. Dá se to dobře použít třeba, když vám stačí jasová složka. Když jste si z toho chtěl dělat třeba černobílou fotku, anebo dejme tomu, měl třeba barevnou fotku toho objektu nějakou, řekněme, z oblasti, kde není takovýto světelný znečištění, ale třeba nějakou horší optikou, nějakou starší, nebo tak, že třeba nemá takový rozlišení, tak se dá třeba i ta černobílá fotka, která je kvalitnější, jenom černobílá, obarvit tou barevnou, to se celkem jakoby dá. Ale musíte tu informaci o těch barvách někde prostě vzít, jo. A ten Sylso filtr to opravdu poměrně významně pokazí. Viděl jsem fotky, ale taky s tím nemám zkušenosti, třeba z těch, dělá to, myslím, že Hutek, firma LPS filtry, který to barevní podání tak moc nekazí, ale nevím, jak moc to přes zase odstranilo tu pouličinu, ale to vždycky kompromis, jo. Protože jsou jako uší a vyberou z toho jenom nějaký ty spektrální čáry. Ten Sylso filtr vyřízne opravdu ostře celý kus toho spektra. Takže černobílou fotku jako asi v pohodě, získáte tím třeba kontrast, že jo, a tak, ale rekonstruovat z toho ty barvy, já se bojím, že to jako opravdu úplně dobře nejde. Takže byste doporučoval vyfotit jeden snímek jakoby věrnýma barvama a použít ho v právě maskování těch částí, který zakryje ten filtr. Třeba, no. Otázka je jako, kde vzít ten snímek s těma věrnýma barvama, že jo. Pokud už ho budete mít, tak asi není důvod si to komplikovat a použijte ho rovnou. Já jsem myslel spíš ten případ, kdybyste ho měl třeba nějaký starší, horší rozlišení, nebo nějak tak, takže a chtěl jste si to vyfotit znova, tak pokud budete mít někde dobře už tu informaci o těch barvách, tak dá se pomoct ušetřit čas, že si uděláte kvalitně jenom tu černobílou a pobarvíte to tím. Jo, takhle. Já nevím, já jsem to tu zase nerozváděl, jak třeba jsem měl ty fotky toho Saturna, tak ty jsem v podstatě taky pořídil primárně černobíle s tím větším rozlišením a obarvoval jsem je vlastně fotografiemi, které jsem dělal normálním fotoaparátem Canonem, který vypadly ty fotky barevné, ale měly podstatně horší rozlišení. A dá se to potom v podstatě, když se ten jasový kanál nahradí tím černobílem, s tou velkým rozlišením, tak se to dá takhle jakoby obarvit. No, dá se to trošku ošidit, no, to trošku moc nepozná. Ale říkám, je to takový trošku šízení. No. A tady v tom případě asi není moc tý pomoci. Říkám, je řada prostě těch objektů, který se v tom městě nebo blízko města rozumně vyfotit nedají. Vždycky je to tím nějakým způsobem pokažení a musí se to z toho odečítat. No. Jako existují, jako samozřejmě, dá se to zase, jak už jsem tu naznačoval, za využití nějaký té statistiky tou hrubou silou, no, takhle. Třeba nádherný fotografie, bych řekl asi z nejlepších fotografií, nás to slyšel jméno Martin Myslivec, tak fotí vlastně poblíž Hradce Králového, tu oblohu tam má nepochybně mizernou,
ale postavil si vlastní pozorovatel nebo kopuli s dalekohledem a zase těží z toho, že to má doma, že v podstatě využije každou chvilku jasnou, nemusí to balit, vozit někam prostě 100 km a zase rozbalovat na louce a čekat, jestli se ta mlha udělá nebo neudělá, že jo. Takže snad využije každou chvilku a on dělá moc pěkný fotografie, ale využívá v podstatě toho, že sice má mizernou oblohu, ale má toho desítky a desítky hodin. Takže on potom třeba má tu fotku hodně zašumělou, ale tu dlouhou expoziční dobou si to nějakým způsobem zase dokompenzuje. Ale to barevné podání tím nespraví, to zase trošku mluvím malinko, trošku o něčem jiným. Tady jde spíš o to, že když máte tu oblohu přezářenou, možná, že si to třeba to neuvědomuje, já jsem to tady taky nějak zvýrazoval. Oni ty moderní detektory, ty polovodičový jsou opravdu tak citliví a mají tak malý šum, že v dnešní době je fakt hlavní problém ta obloha. Jo. Ty objekty, třeba co se běžně fotí, ty mlhoviny, tak od nich přichází několikanásobně méně světla, než je jas toho pozadí. A vy ten jas toho pozadí musíte odečíst a ono, když je prostě velká intenzita toho jasu, tak ono je tam i hodně šumu. To je, říkají se tomu fotonový šum, prostě to pozadí není úplně rovnoměrný, hladký, taky obsahuje nějaký šum. A když vy tam proto máte prostě velikou úroveň pozadí a na to jenom malinko prostě přidaný signál toho objektu, který chcete snímat a celý to pozadí teda nějakým způsobem odečtete, abyste to neměli přepálený bílý a bylo to tmavý, tak se to sice ta odečte, jakoby ta konstanta, ale ten šum tam z toho zůstane. Takže paradoxně, když máte, či máte vlastně světlejší oblohu, horší, tak tím víc fotografií potřebujete pořídit, abyste dostal nějakou srovnatelnou fotku daného objektu. Když prostě ho odjedete fotit někam třeba na tu La Palmu, tak ho vyfotíte za třeba čtvrtinu nebo i desetinu času stejně dobře, jako třeba u nás někde, já nevím, u Manětína, dejme to, nebo tak, jo. Čili je to bohužel problém a bude asi hůř, no, kam už dneska je hlavně limitující ta obloha, ty fotografie, ta technika, ty snímače i konec konců i třeba ty montáže se dají pořídit velice kvalitní, přesný. I optika se dá pořídit, já jsem tady, se omlouvám, úplně v podstatě vynechal optiku, ta astronomická fotografie je extrémně náročná na kvalitní optiku. Když budete fotit fotky normálním objektivem, kterým jste zvyklí fotit třeba fotky na dovolené, tak se budete možná divit, co vám to z těch hvězd udělá, zejména v krajích toho pole vlastních, nebo tak, jo. Takže ta astronomická fotografie je extrémně náročná na tu optiku, ale i v tom se udělal velký pokrok. Dá se prostě sehnat velice kvalitní vybavení, samozřejmě všechno je spojené zase s tím, že to potom leze do peněz, je to jako ovšem, čím prostě do toho jste ochotní víc investovat, tím třeba lepší vybavení pořídíte. Ale to se všechno dá, ale s tou oblohou asi těžko něco naděláte. No. Pak se můžete dát na fotografování třeba měsíce nebo planet, jsou taky takový, nebo slunce. Sluneční astronomové to mají ještě dobrý, ty zatím to světelný znečištění netrápí. Takže nevím, jestli takhle stačí, ale s těma barvama je to fakt problém. Tam prostě, když ta informace chybí, tak si tam těžko nějak jako vymyslet v tom oranžovém. Tak, poslední dotaz. Ano. Bylo by to taky na celou přednášku. Toho samozřejmě všechny tyhle úpravy, to zpracování se dneska dělá na počítači a těch programů, které jsou pro to hodní a použitelné, je celá řada. Některý se dají sehnat, že jsou třeba volně cažení, některý jsou placený, ty lepší. Celkem já třeba používám na to snímání a i na nějaký hrubý zpracování program, který se dodává k těm kamerám G2, je to výrobcí moravský přístroje, jo, jmenuje se SIPS, možná, že tak opravdu, jako oni to nějak přejmenovali, ale asi SIPS v současné době. To je základní program, který umožňuje prostě jak ovládat tu kameru, nasnímat ty snímky,
tak i třeba tu kalibraci těch snímků. To znamená, u nás se to tady taky ještě nezvýrazně. I ty kalibrační snímky se nedělají jako jeden snímek, ale pořídí se jich celá sada. A právě kvůli zmenšení šumu a třeba odstranění nějakých těch návodných kazů typu těch kosmických částic, tak se potom průměruje, dělá se z toho právě ten tzv. Master snímek FLEP. Tak. Takže pro tu práci se dá použít třeba i ten SIPS. No. Jinak dneska bych řekl, potom teda nějaký takový ty úpravy koneční se dají dělat už třeba v běžných grafických editorech typu Photoshopu nebo Gimpu, ale celé to zpracování v podstatě až na poslední krok, kdy z toho chcete udělat nějakou fotografii na web, tak je třeba dělat 16-bitový hloubec ještě, protože ta dynamika je veliká a na těch 8 bitech prostě se to rozumně zpracovat nedá, takovýhle fotky, to se v tom projíždí obrovský artefakty, takže je třeba dělat ještě se 16, minimálně 16-bitovými obrázkami. Jinak takový ty programy pro tu kalibraci třeba nebo tak dost často pracují i ve 32 bitech a v plovoucí řádové čárce, že to v podstatě zpracovávají jako reální číslo. Takže jim potom třeba nevadí při té redukci, když něco poteče do záporné hodnoty, ale samozřejmě se to potom musí hodně srovnat do toho využitelného rozsahu. Ještě se zmíním, já s ním teda zatím nemám zkušenosti, ale hodně doporučovaný a používaný před dvěma astronomama je Pixel Insight program. Je to kompletní program, který je v podstatě určený pro zpracování od kalibrace až po nějaký finální, dejme tomu, úpravu těch obrázků. Takže dá se asi stáhnout demo verze, jinak tenhle program není zadarmo. A říkám, tomu by vám asi třeba ostatně lepší přednášku dal třeba ten materní styl, který už nepoužívá. Nebo nevím, je těch programů opravdu celá řada. Třeba AstroArt se taky dá použít, ale v podstatě ten všem taky není zadarmo. Asi tak. Takže já ještě jednou moc krát děkuji Librovi Šmídovi za zajímavé povídání. Já bych tvojí soutěžní otázku trošku upravil. Upravil. Tak. Děkujeme. A panu Jirovi děkujeme za instalaci, úžasné výstavy u nás dole v těch spodních ambitech. Můžete vidět až do 16. února, taky vystřídá výstava ke smetanovským dnům. A součástí smetanovských dnů bude tady taky přednáška, kterou budeme dělat tady s Českou astronomickou společností. A teď teda myslím, že je to 19. března a jejím tématem bude někdo, jehož socha stojí tady přímo před naší budovou, Josef František z Kuhana. Takže vás srdečně zvu do této místnosti na 19. března. A ještě soutěž. Soutěžní otázka. Ona byla poměrně to, si myslím, těžká pro lidi, kteří to astronomickou fotografii nejsou tak. Asi máš pravdu, mě nejvyklostní. Takže já mi trošku upravím, protože určitě je tady řada lidí, kteří jsou z Plzně a znají první budovu hvězdárny, která je na tomhle tom pohledu. A nechci slyšet tu odpověď od lidí, které znám. Ta budova, nápověda, je na Slované. Porodnici. Tak pán tady byl první, tak tady věnujeme. Zájem o manichínskou tmu, tak je tady k rozebrání všichni těch pohlednic, které vydáváme. No, ještě jsem chtěl na začátku, že tu mám 3-4 kalendáře, takže kdyby někdo chtěl, tak klidně se může ozvat a určitě se s váma těším na vidinu třeba na nějaké další akci. Jenom bych doplnil ještě Libora, pokud se vyloženě někdo zajímáte o astronomickou fotografii a opravdu vás to téma zajímá, tak Petr Horálek pořádá v průběhu roku vyloženě kurzy a semináře, které jsou několika dní. Kam si ten zájemce vyloženě zajede s tím stativem, noťasem a fotoaparátem se základním vybavením a on mu poskytne veškeré informace o tom, jak provádí své fotografie. Takže to bych asi vám doporučil. Jo, to určitě, pokud máte zájem o tu takovou krajinářskou astrofotografii, to já se moc nevěnuju, to neumím.
tak určitě tohle doporučuju, protože to je nádherný fotografie právě s tou kompozicí, třeba s tou krajinou. Tak jo, tak mějte se hezky a naschledanou.